Jan Hans Novotný, cestovatel. Čau. Ahoj. Honzo, prosím tě, popovídej nám něco o tvých cestách, protože z Prahy do Tibetu je fakt daleko. Ty jsi to dal na kole, sám. Jak tě to vůbec napadlo, že to uděláš? No tak ono, když bych to měl nějak trošku jako ze široka, tak to nebylo jenom tak, jako že bych se sebral a jel bych prostě do Tibetu. No tomu něco v tom mém životě jako předcházelo. Bylo to tak, že když to vezmu tu celou kariéru, tak já jsem se někdy ve 14, 15 jsem slyšel přes mýho kanadského bratrance, že existuje něco jako horský kolo. A celý ten kód, a znal jsem to jenom jako z doslechu, internet tenkrát byl ještě v plenkách, takže mi to přišlo jako ten koncept, jako že člověk může jezdit někde po nějakých terénech, nebo prostě nemusí, jako, jo, je to něco jiného, než co jsme byli zvyklí tady tenkrát, tak mi to přišlo super. Pak jsem nějaký první kola jako přišly horský, takže jsem se začal spořit, prostě chodil jsem po brigádách, viděl jsem si na něj, koupil jsem si ho a já si pamatuju, jako, prostě, jako by to bylo dneska, že bylo úplně super, když jsem na to kole, já jsem tady kousek z Lubočep a my tam máme že, Prokopský údolí a krásnou přírodu. A já si pamatuju, že jsem na to kolo sednul a najednou jsem prostě ujel, projel jsem Prokopák, projel jsem někam dozadu a přes Karlštejn jsem se vrátil, prostě nějakou takovouhle krátkou cestu, vrátil jsem se zpátky a najednou jsem ujel asi 30 nebo 40 kilometrů. Já jsem říkal, tyhle, to je paráda, jako, že to můžu s silou vlastního těla, jako tohle toto. No a takhle jsem postupně ty cestičky jako protahoval, začal jsem si psát deník, začal jsem různě si dávat takový výzvy, projížděl jsem různý, ty kupoval jsem si mapy, průvodce, tohle. A takhle se to nabalovalo, až jsem prostě měl proježděnou celou republiku. Ještě jsem měl takový štěstí, že jsem měl výbornou učitelku na literaturu, na Gimplu, což byla zároveň spisovatelka. A ona psala knížky, nebo píše, jsme se dlouho neviděli, knížky o těch památných stromech. A ona chtěla někoho, jako aby ty knížky, aby jí fotil ty stromy do těch knížek a tak dál. Takže já jsem jezdil, fotil jsem ty stromy a strašně mě to chytlo a prostě jako vůbec ta krása té české krajiny. A takhle jsem prostě jezdil. Až samozřejmě, jako ti ta, si říkáš, a co je dál, že jo? Co je za tím obzorem? Takový ty dětský prostě ty. Samozřejmě jsem vždycky... No. Když fotil, tak to nebavíme se o telefonu, že ne? Ne. Takže na film. Na film, samozřejmě. Takže stáhl sebou foťák a fotil. Samozřejmě. Jo, no tak ono už to není úplně normální fotit. Už to není normální. Jo, tak mě to takhle. No, takže samozřejmě stáhl se sebou foťák, fotil jsem, takový to krásný, že jo, to, ty teďka nevíš, jak to dopadne, že jo, takže musíš počkat, až to celý dofotíš, ať se to vyvolá a tak dále. Ale abych se vrátil k tomu, no tak jsem začal přemýšlet, co je dál, pak jsem si řekl, že bych chtěl se podívat, když to bylo někdy, když skončila válka v bývalý Jugoslávii, a my jsme tam měli přímo, máme tam příbuzný, tak jsem se chtěl podívat, jak to s nima dopadlo, protože jsme o nich neměli žádný zprávy. A tak jsem si naplánoval první cestu jako přes Alpy do té Jugoslávie, což jsem v podstatě jako ujel. Dostal jsem se tam jsem si hodil nějaký relax a pak už jsem se dostal nějakým autobusem zpátky nebo něco, jsem zbalil kolo. To byla snad moje první cesta. No a pak jsem zkoušel do Turecka, tam jsem jel, ale zase se mi to nepovedlo, protože to bylo strašně náročné, byly tam asi 45 stupňový tepla a já jsem to vůbec jako nevodat, takže jestli jsem tam najezdil dohromady, jestli jsem tam jel autobusem, zpátky jsem se vracel autobusem, takový to jako přes Bulharsko, to trvá asi 3 dny, je to hrozně, jako dneska bych asi nikdy nedal. No a takhle se to postupně jako rozvíjelo, až jsem někdy v 19 si říkal, že by bylo jako, že bych chtěl opravdu jako zažít nějakou velkou cestu. Tak jsem se začal, tak jsem přemýšlel kam. Tak... Teď to byla prdel, jo? Tak si zajel takhle jako do Turecka, jo? Takhle za příbuznýma do Jugoslávie. Jo? A... No, ale byly to, jako, to byly prostě otázky jako od 14 dnů. Kolik kiláků do toho... třeba Praha, já nevím, Chorvatsko, Slovinsko, já nevím kam si jel. To bylo asi 1000, 1500, něco takového. A jak dlouho to je? 14 dní. Takže denně kilo. Něco takového, no, denně kilo. A tam, já jsem si vždycky jako vedl poměrně pečlivý deníky, vždycky jsem si to jako fotil a tohle to hrozně mě tohle to bavilo. To mám vlastně do teďka. No a tak jsem vlastně, takhle se to nabalovalo. No až vlastně v těch 19 přišla první velká cesta,
když jsem si říkal, že bych chtěl, a já jsem vždycky na ty cesty se jako opravdu přepravoval, kupoval jsem si průvodce, kreslil jsem si to v těch mapách. Ono jako na jednu stranu to bylo, ono jako, když jako má člověk prostě hovno v kapse, jo, nemáš prostě žádný peníze, na hotely vůbec, to jako neexistuje, no tak jako, jako představa, jako, že to nechám jen tak bej, to jako nejde, že? Musíš si to nějak naplánovat, aby ti to nějaký finančně vycházelo. No a pak jsem si naplánoval teda tuhle tu cestu, že bych chtěl dojet do jordánské Akaby, což je vlastně cesta, která vede přes východní Evropu, Slovensko, Maďarsko, Transylvánie nebo Banát v Rumunsku, Bulharské hory a potom vlastně přijedeš do Istanbulu. A vlastně přes Turecko jsem chtěl jet, tam bylo několik možností, potom je taková ta nejkratší cesta přes, přes tu Anatolii, přes střední Turecko. A nebo se dá jet, se to dá objet přes severní Turecko, což je strašně, jako to všem doporučuju, to je strašně jako zapomenutý kraj, kde, kam skoro nikdo nejezdí. Já mám na mysli jakoby úplně to, ta hranice s tím Černým mořem. Jo? Tam, takovej, tam jsou ty Zonguldak, Trabzon, Rize, já nevím, tyhle ty města. A ono to tam je úplně jako netypicky jako nevypadá to jako Turecko, jo? To, že to jižní Turecko je takový, že ta Anatolie je taková vyšisovaná, prostě středomořská, když to ta, ten sever toho Turecka je hodně takový jako něco jako Švýcarsko, ale s mořem, že tam jsou obrovský prostě jako nádherný lesy, vysoký 4000 hory a všechno to spadá dolů do toho Černého moře, takže to je hrozně jako zajímavá krajina. No ale no a vlastně touhletou tím severním Tureckem přes Kurdistán jsem si to vymyslel přes vlastně to území, kde byl teďka islámský stát, Sýrii, Syrskou poušť, Jordánsko, do Damašku, potom přes Jordánsko, tam je ta King's Highway, nebo jak se to jmenuje, až přes Petru, že jo, to skalní město, do Akaby. A to měl být jakoby cíl, akorát, že z toho cíle se nešlo dostat jako rozumně zpátky, takže jsem stejně musel pokračovat dál přes Izrael do Egypta, abych se vlastně potom dostal zpátky. A to byla vlastně ta první jako velká cesta, která mě úplně jako rozstřelila. Z Egypta sletěl. No, ale mám to rozvíst? No rozvíš to, rozvíš to. To bylo takto. Jsi do Egypta, takže z Izraela si jel do Elatu a z Elatu si jel do Taby a pak si jel, pak si jel Šalmejšek, nebo si jel Jo, přesně tak. No, jsem vlastně přes Sinaj a ze Sinaj do Káhiry. A v Káhiře už mi docházely síly i prachy, i všechno, takže tam už jsem potřeboval se dostat. Já jsem měl takovou dětskou nebo takovou tu mladickou představu, že prostě v tom Egyptě sednu na nějakou loď, když bude nejhůř, za poslední kačky si koupím nějaký lodní lístek a dostanu se do Evropy. Tohle to je opravdu 25 a 20 let zpátky, 23, já už nevím teďka přesně. A jenže bohužel, takže žádný internet nebyl, takže abych si předem zjistil, jak funguje lodní doprava, tohle to vůbec neexistovalo. Takže jsem prostě byl odkázaný na to, že tam nějak dorazím a ono to nějak prostě bude. Jo? A ono tohle to je občas strašně důležitý si v životě, jako bez toho, aniž by se člověk furt bál, a jak to bude, a co se bude, a jak to nemám, tohle nemám naplánovaný. Já jsem v podstatě nevěděl, já jsem to měl naplánovaný všechno s těma penězmi, mi to došlo akorát do té Káhiry a dál už prostě nebyly zdroje, nebylo nic. Takže, a ono to nešlo teda, jo, tou lodí, abych to zkrátil, ono to nešlo, ono se ukázalo, já jsem se tam ptal po ambasádě, po různých kontaktech a tohleto a zjistilo se, že jediný způsob, jak se dostat do Evropy, jsou ty velký zaoceánský lodě, které jsou daleko nákladnější a daleko prostě dražší, než by mě stála letenka. Takže co dál, no, takže já jsem tam byl tak zoufalej, že jako neměl jsem možnost, jako že bych zavolal nějakému bohatému strýčkovi, který by mi to prostě, to neexistovalo. Takže jediná možnost byla vydělat si na to, což Káhira není úplně místo v Egyptě, jako přesně, no, ale jako já bych býval uklízel. Jediná šance, mohl si skoupit trochu chlastu jako běloch, pak to přeprodat. No, to bych na to musel myslet dřív. To tak bylo. Já vím, že jsi měl vlastně, no tak jako bílej, když přijedeš, nebo takhle, cizinec, nevěrec, když přijedeš do země, tak máš právo na nákup v nějakým free shopu za XY prostě chlastu. Jako nevěrec. A to je tvoje devíza tam, protože všichni to měli rádi. Jo. To si pamatuju já, že? Aha, jako, že vlastně přestože jsem to nevěděl, tak jsem byl hnedka informovaný nějakýma bondcema, který měli okamžitě zájem o to, jako, protože to trvalo, tehdy to trvalo třeba v té době, když tam byl ty nějakou kratší dobu.
No tak jenom takový tip. To příště, no. To už možná ani není, nevím, jak to funguje dnes. No a já jsem v podstatě měl teda, jako, jedna možnost byla, že já jsem opravdu se ptal na ambasádě, že bych tam jako uklízel prostě nebo cokoliv, abych si na to nějak vydělal. To teda jako neklap, nebo to nějak bylo v řešení a já jsem v mezičase jsem zkoušel, normálně jsem prostě chodil od aerolinek k aerolinkám, že je poprosím, jestli by mi to nezasponzorovali, jestli nemají nějakou prostě volnou zpáteční letenku, jestli jim nikde neto. A normálně opravdu během asi 3 dnů jsem obešel 30 aerolinek, to všechno, co tam bylo. Český ty mě vyfakovali hnedka na začátku, že jo, samozřejmě. Ale tak jako já jsem byl, dovedeš si to představit, že ti, pardon, že ti je 19 a jsi úplně zblblej tou cestou, kterou jsi absolvoval. Prostě půl roku spal si jenom s místníma, já jsem nebyl v žádných hostelech, v žádných hotelech, na to jsem neměl peníze, takže jsem vždycky přijel do té vesnice, okamžitě se seběhly děti, teďka se o mě začaly rvát dospělí, no a ty budeš spát u mě, ne, ty budeš spát u mě a tak dál. A ta cesta měla úplně jinou dynamiku, ta byla tak strašně plná, každý den někde jinde, že já jsem opravdu měl pocit, že se vracím jako prostě Hanzelka ze Zikmundy, když byly 2 roky pryč. A to bylo tak plný, jsem byl toho tak plný, ještě v té mladické mysli, že jsem to, takže jsem si říkal, takže mi to bylo úplně všechno jedno. A já jsem si myslel, že všichni okouzlím a že mi všichni na to, jako v těch aerolinkách na to sednou. Jako. Když jsi vyrazil z domu, to jsme v kapse. Já to 500 marek jsem měl na půl roku. 500 Deutschmark. Jo, na půl roku života. 500 Deutschmark na půl roku s tím jsi vyrazil, jo? Tak. Takže mezi těma muslimama jsi tak pospával u nich doma, jo? Jak jsi tak doputoval, úplně v pohodě, milí lidi, předpokládám. No jasně, určitě. Takže jsi to dal celou cestu takhle a potom český aerolinie ti řekli fuck off, jo? Ještě teda jenom k tomu, no jasně, samozřejmě. Welcome home, kamaráde. No, to je taková ta realita, že jo, takový to přivítání. Ale nemáš naprostou pravdu. Já, když jsem projížděl celým Tureckem, tak já jsem Turecko. Já jsem si v Istanbulu koupil anglicko-turecký slovník. Začal jsem si, mě to strašně ta turečtina chytla, takže jsem si tam potrhal všechny věci a začal jsem se prostě to učit. A každý den jsem byl v jiný turecký rodině. Takže a každý ten Turek, nebo skoro v každý vesnici. Ale já si představ, když přijedeš ještě k tomu v severním Turecku, kam skoro nikdo nejezdí. A teďka ty jedeš od malinký vesničky k malinký vesničce. Takže vždycky ta dynamika byla. Přijel jsem, nejdřív se kolem mě srotili děti, potom se srotili dospělí a pak se začali honit pindíky, kdo je větší jako boss v té vesnici. Takže buď to byl nějaký ten. A teďka kdo umí jako jo, ten umí německy, tak ten, kdo uměl trošku nějaký cizí jazyk, tak ten se. A teďka se o mě začali hádat, u koho budu spát. No a teďka a takhle strávíš každý večer 3-4 hodiny, nejdřív teda představování, tohleto, pak tě začnou představovat vesnici a potom si překládáte slovíčko od slovíčka. A já jsem, když jsem tohle absolvoval 2,5 měsíce každý den v jiný vesnici a opouštěl jsem to Turecko a když jsem byl na těch syrských hranicích, tak já jsem normálně uměl turecky tak, že jsem se domluvil na bazaru, přijel jsem tohleto, měl jsem si říct. Do dneška si to ještě pamatuju, jako jo, bir iki ič dort beš, alte jede sokus dokus om, jo, třeba jako tureckou abecedu nebo takový základní nějaký fráze. A strašně mě na to bavilo to, že ty lidi byli úplně unešený z toho, protože oni vůbec nečekali, že někdo přijede, tak když přijedeš jako exot na kole ověšený a ještě umíš ten jazyk nějakým způsobem, že to, tak tím si okamžitě odemkneš ty jejich srdce a oni tě okamžitě přijmou. Takže to Turecko to bylo jako fantastický v tomhle tom, no. A takhle, ale pozor, takhle to pokračovalo dál, protože já jsem přijel do Sýrie, teďka do té Sýrie já jsem měl propadlý turecký vízum, takže oni mě tam, jako, tam mě dělali hrozný problémy na tom, na vstupu a já jsem musel zvolit jiný. Takže jsi tam zůstal tak 3 měsíce, jo? Nebo, jsi... Myslím, že v díle než měsíc, já už se přesně nepamatuju, jestli to bylo... Na měsíc bylo vízum v Turecku? Ne, počkej, to bylo jinak, ne, určitě, já jsem tam byl takový 2,5 měsíce. 3měsíční vízum. Nebo 3měsíční, nebo něco takového, a prostě jsem měl to propadlý vízum. A oni mě tam nějak nechtěli pustit a já jsem musel zvolit jiný hraniční přechod do Sýrie a ještě shodou okolností jsem tam překročil ten přechod, kde vlastně Raqqa, město, kde začínal ten islámský stát teďka, jo. A teda Sýrie, tam byl, že jo, do dneška je tam ten Asad, že jo, tam byl ten jeho, já nevím, jestli už tam byl ten mladý, nebo jestli tam byl ten jeho otec, myslím, že tam byl ještě ten jeho otec. Ale co chci říct je, že ta země byla totálně prostě jakoby uzavřená, že já jsem tam přijel, myslel jsem si, měl jsem tu svoji kartu, nějaký maestro nebo co, a myslel jsem si, že si tam na přechodu vyberu peníze a proměním si to, jenže tam nefungovaly bankomaty nic, jenom prostě v Damašku. Takže já jsem byl najednou prostě, já jsem byl bez koruny, bez ničeho a já jsem nevěděl, co budu dělat.
A jedině díky pomoci místních lidí a díky tomu, že mi normálně dávali jídlo a pití, tak já jsem takhle projel celou tu Sýrii až do toho Damašku. Bez peněz. A nemusel jsem žebrat, nebylo to o tom, že bych kdykoliv přišel a prosil, dejte mi nebo tohleto. Já jsem přišel, oni mě viděli a už mi cpali prostě tohleto. Takhle byli prostě pohostinní. Jako to jsem to. A jenom díky tomu, protože já jsem opravdu neměl peníze, no. Takže jsem 14 dní byl úplně bez peněz a takhle jsem jel prostě jako vesnici od vesnice a oni mi prostě dávali jídlo, dávali mi pití sami od sebe. Takže to bylo neskutečný. No a když bych měl jenom teda jako zesumarizovat tuhle tu první cestu, tak to vlastně vyvrcholilo, když jsem přijel do Jordánska, kde byl jako původně teda ten cíl té cesty, to znamená to v té Akabě. A ono se to taky jmenovalo Expedice Akaba. Já jsem myslel, že dál už to jako nedojedu, že když tohle to zvládnu, tak jako to bude to. Ale hlavně jako celkově, jo, když je to ta první cesta, všechno, co je první, tak je prostě nejlepší, to je prostě úžasný. Jo, já si pamatuju, že jsem měl takovej okamžik úplného jako osvícení, prozření, když jsem, a to se mi stalo, když jsem projížděl tím severním Tureckem a tam je takový sedlo, kterým, když seš v tom severním Turecku a vyjíždíš od toho moře těma obrovskýma lesama do nějakých 2,5 tisíc metrů, abych se musel podívat, jak se to sedlo jmenuje. A to, když projedeš, tak najednou zmizí kosodřevina, zmizí ty stromy a před tebou je už jenom ta pustá krajina toho Kurdistánu a v dálce vidíš Ararat s tou bílou čepičkou 5000 prostě v dálce. A to, když jsem viděl, tak mě úplně zamrazilo, úplně to, a jsem si říkal, ty vole, tohle si jako až jsem si dojel vlastně silou vlastního těla a v tu chvíli se mi to celý jako spojilo. No a potom, když projíždíš těma pouštěma a seš tam vlastně, a říkal, ty vole, když jsi tyka, před 3 měsícima si seděl na kole a najednou seš tady. Jako jo, to je na tom krásný, že když jedeš jako z domova a vidíš, jak se všechno mění, jak se mění ta krajina, jak se mění lidi, jak se tohleto a teďka projíždíš jedny hranice, další. To je jako na tom to krásný. Je to úplně jiný zážitek, než když sedneš na letadlo, někde rozbalíš kolo, tam uděláš nějaký okruh a zase se vrátíš zpátky. Tady vnímáš, jak se mění ty krajiny, jak se mění zvyky. Mě se nedávno ptal jeden ten, a já jsem si na to vzpomněl, říkal, hele, a všiml jsi, jako jak se proměňuje, co se proměňuje jako třeba směrem takhle na jich. A já jsem si všiml třeba takový blbosti, že se splošťuje chleba. Že když tady jedeš, ty odsaď vyjíždíš, jak máš ten český poctivý bochník, jo. Když jedeš v Turecku, tak tam už máš ekmek, který je takový jakoby sploštělej ten bochník. A když jsi v Sýrii, tak máš ten nan, prostě jsou placky, že jo. Prostě tak se splošťuje postupně. A on se splošťuje opravdu jako postupně, jo. To je na tom jako zajímavý, no. No a poslední teda jenom ještě teda tečku, když jsem přijel do té jordánské Akaby, tak tam jsem člověče přijel a teďka přijedu tam a z té pouště ušmudlanej a spal jsem u těch beduínů, celou dobu jsem spal buď venku nebo u těch lidí a tohleto, takže opravdu takový úplně jako poutník jako se vším všudy, prostě ještě ošulihaný těma větrama, opálený tohle a teďka prostě a už takový voráchlej, takový jako sem najednou získáš takovou tu cestovatelskou tu, že tě jako málo co rozhodí, jo, prostě když na tebe útočí divoký psi nebo tam tě někdo nenechá přespat nebo tohleto, už to tak jako sázíš, už to není takový, nejsi takový louká, že tě kde co jako rozhodí, už tě málo co rozhodí, už je člověk takový jistý si v těch kramflecích cestovatelských, že se jako vycestováváš postupně. Zvykáš si na ty nezvyklé situace, které nastávají každý den. No a přijel jsem právě do té Akaby a teďka tam jedu a už jsem byl strašně unavený z té pouště a byla nějak už večer nebo noc. A teďka tam byl a teďka v poušti najít krásné místo, jako kde by byl trávník, to jako to. A viděl jsem, že tam je nějaký trávník pěstěný. Říkal, ty vole, tam bych si mohl hodit stan. Tak jsem tam jel a ono to byla nějaká vojenská oblast nebo něco, byly tam prostě nějaký checkpointy. A já už jsem říkal, a seru na to. A teďka oni vždycky na těch checkpointech to funguje tak, že oni na tebe zastav. A z 90% to je, protože chtějí vidět pasport, jsou zvědaví, nuděj se. Takže a odkaď seš tohle to, a jeden si prohlíží pasport, druhý si prohlíží pasport a tohle to a zastav. A pak tě pozvou na kafe, ale ty jako dobře, a když se ti to stane denně 3x, tak už pak na to nemá člověk náladu. Takže jsem říkal, ať je to do prdele. Takže jsem prostě jel dál a oni sedli do auta, dojeli mě a řekli, že ne, že to je opravdu tam nesmím. A řekli, no tak pojď za náma, já jsem si říkal, ježišmarja, co zase chtějí, zase znovu, no dobrý, no tak jo, tak tady máte ten pasport, a byl jsem tak příjemný. A oni mě tam postavili a teďka začali vařit kafe a vodka, jedeš, tohleto, já jsem ukázal tričko a teďka jsem jim to řekl celý ten příběh, že jedu půl roku nebo já nevím kolik měsíců ode mě, abych dojel do té jejich Akaby a měl jsem to na tom tričku a tohleto a oni jako tomu nemohli uvěřit.
tak si tam začali zvedat telefony, začali někam fax, posílat faxy a tohleto. A najednou prostě přišli, po asi 2 hodinách přišli a říkali mi, no, takže tak se nějak obřadně postavili a říkali, od této chvíle jste oficiálním hostem jordánského krále Husajna II. A přijela limuzína a odvezla mě do 5hvězdičkového hotelu. Takže takhle jsem jako, a já jsem z toho byl úplně jako to, já jsem do té doby v životě v žádném 5hvězdičkovém hotelu nebyl. Jo, takže jo, tyhle ty jako výlety za all inclusive do Egypta, ještě to takovýhle ty, to vůbec nebylo, ale tam o to vůbec nešlo, tam šlo o to, že jsem z toho byl, že celou dobu jsem nespal v hotelu půl roku a najednou prostě tohleto, jako k tomhle tomu došlo, takže to bylo úplně takový ten, kdy jsem si říkal, ty vole, zázraky se dějí, ty vole, ten svět je fantastický, nádherný. No a jo, takže takže takováhle byla zhruba ta první cesta a ještě teda já to zakončím tím, jak jsem se dostal domů. Já jsem přijel do toho Egypta, kde jsem vlastně v té Káhiře, já jsem potkal v Kurdistánu jednoho archeologa a on mi říkal, a kam že jedeš? A já jsem říkal, no já jdu jakoby do Akaby a možná budu muset až do Egypta. A on mi říkal, to je zbláznil, prostě to jako tady přes Sýrii, přes tyhle ty země, chceš jako ještě přes Izrael, jako jo, to tě tam nepustí, a to je nesmysl a tohle. A on říkal, víš co, když se ti to povede, tak mi klidně zavolej. A dal mi číslo. No a mně se to povedlo, takže já jsem byl na předměstí Káhiry, tak jsem mu zavolal a on mi říkal, to není možný, tak po mě poslal taxíka. A on tam měl takový nádherný byt někde v centru starý Káhiry s těma vysokýma stropama v tom jako jo, takový ten koloniální ten. Takže to, no a poslal tam pro mě teda toho taxíka, byli jsme tam nějakou dobu spolu. Pak jsme přišli, pak mě pozval, že jsme spolu procházeli, prostě jsme prolízali ty pyramidy, ale prostě jakoby s archeologem, takže mě, jako jsme spolu prolízali ty chodby, kam by se nikdo nikdy nedostal. A já jsem takhle, jako si pamatuju, že jsem tam stál právě s ním takhle před těma pyramidama, jsem tam viděl, jak tam přejíždějí ty turistické autobusy. A v tu chvíli jakoby se zastavil čas, já jsem si říkal, ty lidi jako prostě to jako v životě nemůžou pochopit, co jako tam jsem si prostě uvědomil, že ta cesta je ten cíl, že to, co jsem prožil od té doby, když jsem opustil tu zemi až do téhletý chvíle, to, co se mi všechno stalo, to, co jsem nazbíral, to, tak to bylo to, to bylo to, ta cesta byl ten cíl. A tak najednou jsem si říkal, ty lidi to vůbec nemůžou jako pochopit. A já jsem si tam připadal fakt jak v Alchymistovi, jako to bylo neskutečný. No a teďka jako ovíněn vším těma zážitkama, jenom abych to takhle ilustroval, tak jsem si říkal, tak to je jako, tohle musí prostě někdo slyšet. A jak jsem obcházel ty aerolinky, až se mi stalo, že jsem přišel do Niki Laudy aerolinky, a to byly poslední aerolinky jako to, a tak jsem tam říkal, ten celý ten příběh zase znovu, a oni říkali, fajn, tak přijďte za 3 hodiny, já jsem říkal, tak to je jasný, to mi říkali všude, jsem přišel za 3 hodiny, a oni mi řekli, tak tady máte Niki Lauda Mekinu, tady máte čepice, tady máte letenky, za 3 hodiny vám to letí. Takže ty jsi i fotograf. No, tak jako fotograf, fotil jsem, teďka jsem se na to trošičku, jsem to hodil jako na hřebík, nebo jsem se tomu nevěnoval, ale v podstatě mě to strašně bavilo, jako bavilo mě že jsem si uvědomil, že ta fotografie, dobrá fotka, není v žádné kvalitě, ale je to o to umět se dívat, umět zachytit nějaký okamžik, který ostatní lidi nevidějí, nebo pro mě to takhle bylo. Ty fotky jsou skvělý. Jo, děkuji. Já teda mám jednu fotku, kterou mám hrozně rád a tím jenom vždycky, když o tom mluvím, tak ilustruju, jako čeho si cením na těch fotkách. A to je fotka, která znázorňuje kluka. To se mi podařilo vyfotit ve městě Oš v Kyrgyzstánu. A tam prostě jsem přijel a teďka to bylo takový to, jak se nasvičuje Spartakiáda, jo? Tam vyhnali ty parchanty a oni tam museli takhle dělat, takhle. Evidentně to nebavilo. A teďka jsem tam viděl jednoho záškoláka, který se teda někde zaběh někam jakoby za tu z té hordy těch, co tam nacvičovali, tak tam takhle ležel, kouřil, měl takhle ruku, takhle kouřil. A za ním byl ten obrovský pomník toho Lenina, jak ukazuje lidstvu cestu vpřed. Jo, takže tam ten Lenin, co ukazuje teda těm soudruhům tu zářnou budoucnost. Jo, mezi Stanama a Sýrií je velký rozdíl, třeba Kyrgyzstán, Turkmenistán a tady tyhle ty země. Vnímal jsi to nějak zásadně úplně jinak, nebo je to podobný? No, já jsem měl výhodu, takhle, je tam jedna spojitost, a to byla moje zkušenost s tím Tureckem, kterou jsem popsal. Tím, že jsem se naučil poměrně dobře turecky.
A oni všechny ty středoasijské země, počínaje v podstatě někde Azerbajdžán, Turkmenistán, Uzbekistán, Kyrgyzstán, Kazachstán, jsou to všechno turko-tatarské země. Takže ty jejich original, jak to říkám, původní jazyky mají základ turečtinu nebo turecký ty. Takže oni řeknou bir ik ič v turečtině a oni řeknou ber eke eč třeba, jo? Takhle se to jako víceméně. Takže třeba výraz pro pastvinu nad 2000 metrů je v Turecku, v turečtině se to řekne džajla, a pak se to řekne džajlasi, džajle, no takhle různě v těch. A to je taková ta pastvina, kam oni vyhánějí ty ovce, kde jsou ty jurty, a když je venku, když je dole v té nížině 40 stupňů, tak oni tam vyženou stáda a nahoře je krásná zelená travička, je tam hezky, je tam 20 stupňů a tam tráví to. A přesně takhle je to v Turecku a je to i vlastně v těch kyrgyzských horách a takhle, tak je to vlastně jakoby hodně podobný. Ale samozřejmě ten základní klíč na objevení je teda ruština, která teďka samozřejmě je jako v nelibosti, ale jazyky nemůžou za to, co se děje samozřejmě. Ale jako já jsem v podstatě rusky, já zkusím to nějak jakoby navlíknout, abych se teda dostal k tomu. Já vlastně, když jsem teda skončil tu první cestu, to byla ta, co jsme si teďka řekli, tak pak jsem dostal takovou cestovatelskou horečku. Vrátil jsem se zpátky a zhruba půl roku jsem byl v Čechách a nedělal jsem nic jiného než to, abych se zase dostal pryč. Protože jsem byl tak namlsaný těma zážitkama, říkal jsem si, to je ono, to chci dělat prostě pořád, ideálně, jo. A takže někdy po půl roce jsem vyrážel do Austrálie, abych objel celou Austrálii na kole, což se mi taky povedlo. Ale k tomu jsem neměl dostatek peněz, takže jsem tam musel vždycky, jsem pracoval někde na farmě nebo na nějakých vinicích a pak jsem pokračoval, kde jsem si něco ušetřil a zase jako hodně, hodně low budget ve stejném duchu jsem tu Austrálii nakonec objel. Vrátil jsem se zpátky, pak jsem byl třeba, já nevím, 5 let tady, jsem někam jel, ale málo, jako jenom takový menší cesty a potom až teprve byl ten Tibet, to znamená, že do toho Tibetu už jsem tušil, jako do čeho jdu, už jsem byl zkušenější cestovatel, ale samozřejmě, jak to jsem měl jako stažený půlky, protože jsem věděl, že tam jsou obrovské hory, že jo, jsou tam pětitisícový prostě typy, jako jezdit 5000, jaký to bude, tohleto, takže tam byla strašná, jakoby, takže tam byla obava, respekt z toho, jako co bude. A zase se potvrdilo to, že prostě nejlepší je jako vypadnout, udělat ten první krok a to většinou je vždycky to nejtěžší a ve chvíli, když to člověk udělá a rozjede se a opustí ty první hranice, teda československý a potom ty slovensko-ukrajinský a už je tam vrženej, tak ono už se to potom nějak, ta cesta, už se to poskládá. A nejtěžší je udělat ten první krok, no, tak znamená, takže jsem po nějaký další době teda vyrazil znovu, abych si splnil dětský sen, jako dojet do Tibetu. Já jsem to měl tak, že jsem samozřejmě čet knížky o Tibetu, jo, Heinrich Harrer, 7 let v Tibetu a tohleto, takže jsem si, jako bylo to pro takový sen, jo, prostě se tam dojet. Zároveň jsem si říkal, že abych jako letěl do Pekinu a z Pekinu prostě do Lhasy a za 2 dny byl v Tibetu, že to asi nebude ta správná spirituální cesta, že mě asi nebude čekat dvakrát nějaký osvícení, pokud bych si to takhle zkrátil. Takže samozřejmě se nabízelo, že asi jediný, abych zase si to užil jako s tou cestovatelskou, abych na konci zažíval nějaký cestovatelskou nirvánu, dejme tomu, tak jediná možnost je prostě poctivě si to odcestovat a postupně se tam jakoby dopracovat. No takže tady teda nastalo to, že jsem se musel naučit, vlastně už, když už jsem byl na Ukrajině, tak jsem se začal jakoby zase učit ruštinu, protože bylo jasný, že prostě celý, jakmile člověk umí prostě nějaký základy, tohleto v té ruštině, to je nebo ukrajinštinu, ruštinu nebo prostě tohleto, tak mu to samozřejmě otvírá dveře, protože se domluví v Gruzii, v Azerbajdžánu, celý ten postsovětský svět, všude jakoby starší lidi, s mladšíma německy nebo anglicky 100%, ale ty starší samozřejmě rusky. Takže v podstatě ta cesta byla taková, že jsme si dali takový letní cestování s kamarádem, ten mě doprovodil až na východní Slovensko, tam jsme se rozloučili, ahoj, a pak už teda následovala ta Ukrajina. Ukrajina byla už tenkrát prostě strašně pohostinná, ty Ukrajinci byli strašně pohostinní, protože vlastně v každý menší vesničce nebo prostě tohleto je někdo, kdo tady prostě dělal na stavbě nebo tohle, takže ta prostě Česká republika už tenkrát tak otvírala dveře.
a jako hrozně, opravdu strašně pohostinný, jako to se nedá ani jako říct, jo, takže o to horší je, co se tam teďka děje a jako, jak na tom jsou. No takže to, takže tam vlastně Ukrajina, já jsem zase sem chtěl přejet, jako že bych dojel do Oděsy a že pojedu lodí do Gruzie. Nebo ideálně jsem chtěl v oběd Černý moře z druhé strany, že bych chtěl jako přes Abcházii, jenomže Abcházie už tenkrát byla okupovaná Rusákama, takže tam, já jsem tam zkoušel i někde nějaký ambasádě, jestli by mi nedali nějaký průjezd, že bych to projel, jo, jakoby horem, jako jak je Krym, takže bych jakoby objel Krym a že bych jako jel tam tudy bych dojel do toho, no way, prostě, ne, to jsem, to, ani už tenkrát to nešlo, nešlo, takže teďka už ta cesta je jako kompletně, že jo, když vezmu Ukrajinu, to je nesmysl, jako neprůjezdný. Takže jsem nakonec musel letět, což jsem nechtěl, strašně moc jsem to nechtěl, protože to byla ta nejdražší varianta, jo, a musel jsem přeletět vlastně jakoby Oděsa Tbilisi, to byl vlastně jediný přelet, který jsem tam musel absolvovat, takovým, jmenovalo se to Argo nebo Agro Air, nebo vlastně něco takový, takováhle hrůza, no to myslím, že to mini letadílko mělo ještě mezipřistání v Dněpropetrovsku a tam, když jsme mezipřistávali, to tam přijel týpek, který jakože na takovým tom kostitřasu tam přijel, takhle přitáhnul tu čerpací hadici s tím leteckým benzínem a hulil u toho cigáru. Tam to nikdy nezapomenu. Já jsem si říkal, ty krávo, to jako není možný tohleto. A on jako čepuje ten letecký benzín s tím cigárem úby, ty vole, to jsem prostě říkal, to není možný tohleto. Jo, takže jako to bylo teda silný zážitek, naštěstí jsme doletěli a vlastně... No. Kdo řídil? Nějak dost cestujících? Skoro to tak vypadá, že jo? Jo, takže to... Ne, to byla sranda, no, to bylo hustý. No a pak jsem zažil takový jako úžasný zážitek, když jsme přijeli, když jsem vlastně jel z Tbilisi, z Gruzie do Azerbajdžánu, projel jsem tím Azerbajdžánem, ten Azerbajdžán je takový zvláštní, protože on se říká země ohňů, že tam jsou skutečně ty místa, kde jakoby a to je i v Turkmenistánu, mimochodem jsou takový zajímavosti, to není, jako je, jsou i jako různý jako jiný místa, kde se třeba propadne země a protože jsou tam ty plyny a tohleto, tak se to někdy zapálí a hoří to tisíce let třeba, jo. Takže jsou tam takovýhle místa, kde šlehají prostě plameny ze skal a takovýhle věci. To je jako hrozně jako zajímavý. No a pak je, určitě. Kolik ti bylo tehdy, když jsi tam byl? Takových 27, 25, to je něco takového. No. V těch stanech holky dobrý? Nebo... No, to tak to ne, že ne. To bych asi jako no, já se jenom ptám, protože by mě to zajímalo, co si myslíš o stanech a o holkách, když tě 27, to je takovej ten věk, že by tě to mohlo zajímat, že jo? Jako v jurt. Jurty, jo, pohoda, takže... V jurtách jsem spal jako několikrát, ale jako to bych asi... Jasně, no. Dobrý. Vůbec na to nemyslel, že? Ne, radši ne. Je to lepší, že? Asi jo. Tak dobrý, jdeme. No, jasně, takže jo. A tam je taková jako zajímavost, že když vlastně se dostáváš, jako asi jeden z nejbizarnějších přejezdů, co jsem tam zažil, tak bylo z Baku do Turkmenistánu. A tam je ještě potřeba říct jedna věc, že tam jsou tak strašně debilní ty režimy vstupu a tohodle. Já jsem měl ty víza na několika ambasádách a oni mě ještě posílali potom třeba na ambasádu do Uzbekistánu, do Taškentu, protože se nestihli některý víza vyřídit. Takže samozřejmě na těchto cestách skrz tyhle ty, jakoby, nechci říct blbý země, země s debilníma vízovejma a politickýma vztahama s náma, tak je debilní, že prostě každá to má jinak. Některá to má, že a některé země to mají ještě špičkový, že třeba v Turkmenistánu musíš do nějakého určitého data, se tam jako na určitý datum se tam tenkrát to tak bylo, se tam dostat. Takže když to jako nestihneš nebo tohle to vodem, tak se ti to celý posere prostě. A musíš dělat třeba jako trmlez, když přejdeš hranici. No asi jo, no. Ale do 3 měsíců a pak otrmelec. Ne, tam se mi stalo to, že tam, no, počkej, takže já to jenom dokončím a pamatuju si, že abych se tam teda dostal, tak jsem s pomocí známýho, on to byl nějaký vojenský ataše přes naší ambasádu, tak ten mi tam poradil, jako, že on mě dovedl do přístavu, odkud vyjížděla, jako bylo, ale to nemá vůbec srovnání. Tam vyjížděla loď do toho Turkmenistánu, ale to nebylo vůbec nějak označený, to nebylo to, on mě mu tam dovedl mezi dokama, prostě mezi nějakýma hromadama, a říkal, tak to je ono, tak tady. A ještě tam jsme museli uplatit někoho, aby mě na tu palubu vůbec dostal, a pak jsem se tam teda jako dostal a to byla ta loď. A jako sám bych to nikdy v životě nenašel, nějaký internet nebo tohleto, nebo že bych se jako zadal, aha, nějaká, no vůbec, absolutně to nebylo, že jo. Takže jenom díky s pomocí jako lidí z ambasády se mi vůbec podařilo najít tu loď,
Teda mě tam to, ještě je tam museli uplatit. Takže hodně lidí z ambasády. Ne, to byl nějaký vojenský, a takhle. My tam s nima, my jsme tam snad neměli ambasádu, nevím, jestli dneska máme, ale lidi byli si tam měli vojenského ataše, který ho mě doporučili, a ten mi tam pomohl a ten mě dostal na tu loď. Takže takhle jako komplikovaný to bylo. Takže kdybych tam býval byl sám, tak bych se na tu loď vůbec nedostal. Nebo bych to, zase by se mi to prodloužilo, zkomplikovalo. Ale dostal jsem se na tu loď a s tou lodí prostě jedeš přes ten Kaspik. A ten Kaspik je zajímavý tím, že když odjíždíš jakoby lodí do toho Turkmenistánu, což je jedna z nejbizarnějších cest, co jsem kdy absolvoval, tak po nějaký době, po asi 30 kilometrech najednou, uprostřed to, já jsem tak jako seděl, nebo jsem byl na té palubě, jak koukám, a normálně tam bylo prostě, to bylo jako Mordor, prostě uprostřed toho moře bylo město na moři vystavěné ještě Rusákama, já jsem o tom nevěděl, ze kterého takhle prostě, tam se těžil nějaký ten plyn nebo něco, prostě je to uprostřed moře a šlehají tam takhle ty plameny z toho plynu, jak se spaluje ten zbytkový plyn nebo něco takovéhohle. Jsem říkal, to bylo tak jako magický, jsem říkal, co to jako je tohle, to jsem v životě něco takového neviděl. No a teďka mineš tohle, to je jako když jedeš někam opravdu do Mordoru a teďka prostě to a on mě ještě tak, já jsem ještě nevěděl, co v tom Turkmenistánu na mě čeká, protože to byla tak zavřená země, jo, tak strašně bizarní. No a on říkal jako, že tam je problém sehnat jídlo a problém vůbec s vodou a jak se dostat prostě tohleto, takže mi dával nějaký, říkal mi, až tam přijedeš, tak prostě asi po 50 kilometrech je zastávka, prostě jako to, tam jsou ty jako by pouštní velbloudi, tak tam můžeš jako najít vodu, ale jsem říkal, Ježíši Kriste, jako jak to tam budu dělat, jo. Naštěstí to nebylo tak strašný, jako jo, naštěstí to bylo celkem v pohodě. A když jsem tam, a nejlepší bylo, že když jsme tam přijeli, tak ta loď zastavila. A normálně asi dva, já už teďka nevím přesně, dva nebo asi dva dny stála na moři před tím přístavem. Dva dny tam, já jsem neměl žádný jídlo, nic. A oni prostě dva dny tam prostě stála. Než tu loď vzali do přístavu. No už prostě, a v tom přístavu to se nic, tam se nic nedělo v tom přístavu, tam tohle prostě jim se chtělo, přístavu se jim nechtělo, nebo nevím, prostě tak ta loď prostě dva dny stála. A teďka jako já jsem říkal, to snad není možný, no. Takže takovýhle, jako, takhle to tam nějak jako funguje, no. No a potom, když jsem vlastně přijel do toho Turkmenbaši, do toho města, což je vlastně první město, který se jmenuje potom jejich prezidentovi Saparmiratovi Turkmenbaši. Jaký byl příjezd do Tibetu? No, já zase začnu trošku obšírnějc, jo, protože ono je několik cest, jak se do toho Tibetu dostat. Jo, klasicky většina těch cest nebo cestovatelů jezdí buď z Číny, to znamená jakoby z Pekingu, z vnitřní Číny, anebo z Nepálu, z dolu. Já jsem si zvolil cestu jako třetí, kde skoro nikdo nejezdí, a to je vlastně ze západu. Jo, tady to je z Katmandu, je to takovejhle kousek, z Kašgaru je to třeba takovejhle kousek, takže to je daleko jako dál. A tam vede jediná cesta, ta se jmenuje silnice 219, nemá, myslím, ani neměla žádný přízvisko nebo označení. A je to podle všeho nejvýše položená silnice na světě. V těch nejvyšších částech prochází několik stovky a stovku kilometrů prostě území, kde je 5500, prostě takováhle vejška. A to není jako nějaký průsmyk, ale to je konstantní velikost, prostě vejška 5000, 5500, 4500, 4700, takže takhle se vlastně pohybuješ prostě týdny a týdny v těchto vejškách, jo, což je rozdíl, když jako vylezeš do toho pasu a slezeš někam jako dolů, tak tady seš v těch vejškách vlastně pořád dlouhodobě. Já jsem vlastně přijel, jednak jsem strašně jako, byly vůbec problémy se do té Číny dostat, tam vlastně mě nechtěli, přestože jsem měl vízum, měl jsem doporučení od ambasády, jak mě odmítli z jednoho zase přechodu, já jsem musel procestovat celým Kyrgyzstánem zpátky, abych to zkusil přes druhý, poslední možný hraniční přechod do Číny. Tam mě teda pustili, takže jsem se teda milostivě jako do toho Kašgaru dostal, což je vlastně centrum teda z té správní provincie Xinjiang, kde jsou ty Ujguři, kteří nemají s Číňanama vůbec nic společného. To je velký issue teďka, co se týče Ujgurů, tak jsou v těch, tak tam je teďka ten problém s těma, že si situujou, nebo že koncentrují v těch koncentrácích a tohle to je tam převážej. A já, když jsem se tam dostal, tak jsem... Omezovali ti pohyb? Třeba nějakým způsobem Číňani tady v téhle... No, samozřejmě mají ty chtěli, jo? Chtěli, že? Chtěli. Oni už tenkrát chtěli udělat to, že vlastně oni mě nepustili proto, že chtěli, aby pro mě přijala čínská agentura, která jako turistická agentura, za nějaký stovky dolarů, že pro mě přijedou za 500 nebo 1000 dolarů, já už nevím, kolik to stálo, Land Cruiserama, aby mě jako dovezli do toho, od té hranice,
což byl ten jeden z nejhezčích úseků, ten sjezd do toho Kašgaru, jasně. Tak těch 100 km a já za to zaplatím jenom $1000 za to, že mě tam dovezou. Soudruzi říkali, že by se smohl. Jo, jakože, no, jakože bych, že by se mi mohlo něco stát, jo. Tady je lepší, že těch jako protection, že by, aby se ti nic nestalo. Hmm. Říkám, jako, co by se mi mělo stát, jako, jo, jo. No to nemá smysl, no. takže to mě, co mě chtěli do tohohle toho dotlačit, já jsem řekl, že no way, hlavně by mi to úplně zrujnovalo celý, jako, já jsem na to neměl peníze, jsem neměl $1000 na to, aby mě někdo svéz, jako, jo, to je šílený. Takže jsem to celý musel obstopovat, dostal jsem se tam, no a oni mají, hele, oni tenkrát už měli takzvaný per, když se chceš dostat do Tibetu, tak vydávali, jmenovalo se to, jakoby ten průkaz do toho Tibetu, tak se jmenoval Permit for Aliens, průkaz nebo povolení pro vetřelce. Jsi oficiálně vetřelec, nejsi turista, nejsi cestovatel. Tak víš, že máš přihlašovací povinnost v Číně. Když zůstaneš někde více jak 3 dny, tak tvá povinnost je se přihlásit na policejní stanici, že jsi tam zůstal více jak 3 dny. Teďka nově, jo? Ne, to bylo vždycky. Vždycky? To bylo vždycky, on to akorát nikdo neřešil, ale kdyby šlo do tuhýho a podívali se do pasportu a zjistili, že jsi jako cestoval, tak tě držej za kule, protože to nikdo nedělá. Takže pokud držíš spoustu jízdenek a furt se hejbeš a mohl jsi to prokázat, bavíme se před rokem 2010, ještě nebyl internet a nekupovalo se všechno online, tak jako tak musel ukazovat jízdenky, že jsi byl v pohybu, nebo říct, že jsi jako jel někde, nějakým způsobem to odůvodnit. No, dneska chlapci už vidí na kamerách, že jsi nikde nejel a byl jsi tam, jako, to už je úplně v pohodě, ale tohle tam fungovalo. Po 3 dnech jsi musel jít na místní národní výbor nebo na místní policejní stanici a říct, že jsi jako v tom městě. S tím jsem se setkal, že jsem to musel jako dokladovat. Mně se to stalo, že jsem musel dokladovat jako jízdenky, že jedu. Od někad někam. Jasně. Zajímavý. No, já jsem tenkrát, jako vím, já jsem viděl, že potřebuju tenhle ten permit, ale v podstatě jsem ho neměl, nedostal jsem ho, to znamená, že jsem musel to zkusit zase, zkusit to. Do toho Tibetu se prostě dostat, protože jsem nikde neměl žádný informace o tom, jako nikdo po té silnici 219 nejezdil, na kole už vůbec ne. A to bylo opravdu jako stovky a stovky kilometrů. Prostě tou nejhorší možnou, jako co se mohlo srát, tak se to jako zesralo. Takže tam už vlastně, když z toho Kašgaru vyjíždíš na tu 219, je to absolutní pustina. Jo, je to poušť, tam vlastně končí, tam, ty začínáš tam, kde končí poušť Takla Maklan, to je překladu poušť neodvolatelné smrti, takže to už je takový motivující, tam začínáš, jako jo. Tam začínáš a začínáš se prokousávat podél řeky Jarkand do těch hor. No a mně se tam stalo, jako první zážitek se mi tam stalo, že jsem se takhle prokousával několik dní a jel jsem, neměl jsem žádnou navigaci, nic, že jo, prostě klasicky podle normální mapy, že jo, takže jsem viděl mapu Tibetu, že jo, která měla, jako takhle, kdyby si cestoval tady, chtěl sice jezdit po cyklostezkách v Česku a jel si podle mapy Evropy, že jo, asi takhle jako přesně to bylo, že jo, takže jsem jel, samozřejmě jsem nevěděl, kde přesně jsem a tohleto a stalo se mi tam, že jsem se, ne, tím pádem jsem se dostal přes průsmyk, který měl přes 4 500 metrů, aniž bych o tom věděl, že tam je, že jsem v takové vejšce. Takže jsem se svojí debilitou, ano vlastně ani ne debilitou, já jsem prostě to nevěděl, že to je takhle vysoký průsmyk, ale prostě najednou, ono se to velice rychle projevilo, já jsem, když jsem se do toho průsmyku dostal, tak se mi začalo dělat blbě, začalo mi strašně třeštit hlava. Úplně to, já jsem říkal, a tak to bude asi ta vysokohorská nemoc, takže jsem říkal, a do prdele. Tak jsem sednul na kolo a začal jsem, naštěstí jsem byl přímo v tom sedle a začal jsem hrozně rychle sjíždět, až jsem sjel do nějakého místa, kde byly takový, tam už nejsou ani vesnice, tam jsou spíš jako zbytý, vždycky vedle té silnice, ona to je, ne, říkám silnice 219, tam asfalt vlastně jako nenajdeš. To je jenom štěrkovitá cesta, nikdy to ani není jedna cesta, je to několik různých jako rigolů vyjetejch v pustině, kde se to jakýmu kamionu hodí, jo? Takže chvilku je rozježděný tenhle rigol, tak oni to vezmou tamtím, takhle to nějak jako vypadá v praxi. A vedle toho jednou za 200 km je prostě pár krabic, tam jsou nějaký Číňani, kteří prodávají nudlové polívky, vody a tohle, jako těm kamionákům, jo. Takhle to tam jakoby vypadá. No a jedna takováhle Číňanka prostě mě tam, nebo Tibetianka, nevím, kdo to byl, tak prostě viděla, že mi je hrozně blbě a tohle to tak mě okamžitě jakoby řekla, pojď sem, lehni si, hodila na mě nějakou peřinu nebo nějakou deku. Já jsem jakoby přišel, ztratil vědomí, nebo jsem prostě úplně odpad, pak jsem se probudil po nějakých asi 4 hodinách nebo tohleto a bylo mi dobře.
a od té doby už to bylo jako dobrý. Takže takhle blbě, takhle debilně jsem se aklimatizoval, aniž bych chtěl. To nebyl jako záměr, že bych si říkal, jaký jsem jako geroj, jako že to teda dám a že já seru na nějakou vysokohorskou nemoc. Ne, já jsem se do toho takhle debilně dostal. Takže to bylo takový první opravdu velký sedlo, který jsem bohužel takhle debilně musel teda projet. No a potom jsem to dělal tak, že když jsem měl po té silnici, tak jsem vždycky viděl nějaký checkpoint. A já jsem se bál, protože jsem neměl ten permit, jakoby to, tak jsem vždycky jako se snažil tam nějak přijet a vždycky jsem koukal, jestli tam jako třeba bude, oni většinou na to strali, protože tam skoro nikdo nejezdil, takže byli někde, tak jsem viděl, že jsou zady, tak jsem takhle koukal, tak jsem takhle podstrčil po tou závodu a jel jsem zase dál, jako že se nic nestalo. A takhle jsem jako projížděl. No a potom, když se vlastně dostáváš už jako blíž a blíž k tomu Tibetu, tak tam je území, který se jmenuje Aksai Chin. To je hrozně známá, teda málo známá oblast, kudy právě kudy vede tahle ta silnice 219. A to je vlastně náhorní plato, to je opravdu v těch výškách 5500 metrů, takže vlastně je to ještě k tomu, to mě na tom jako nejvíc jako by dělalo vrásky na čele, protože to je území, kde v roce 62 tuším vedla Čína s Indií pohraniční válku a v mapě je to všrafovanou tou, že to není jako ani Číny, ani Indie. Jsem říkal, a do prdele, co tam jako to, co když to není vlastně to, já tam pojedu a teďka jako Číňani, tam budou Indové říkat, že to je Číň, jo, jako to je vlastně jako by sporný území, jo. A nikde jsem se jako nedočet, co vlastně to, no, jsem říkal, no tak to prostě zkusíš, no. Naštěstí tam nic se nedělo, prostě normálně jsem tím projel. No a potom vlastně jedeš a tam je jedno takové velké jezero a potom tuď už je jakoby Tibet. Ale než se tam dostaneš, tak si prožiješ jako peklo na této silnice. Takže ten Tibet už je takový jako vlastně, tam už je to. A ještě teda jenom k tomu, jako vlastně v těch když jedeš z té západní, no když jsme se podívali na tu mapu, tak tam to je jasně vidět. Jo. Tam vidíš, ten Tibet je obrovský, to je obrovský kus, i když se podíváš na tu Čínu, tak to je prostě jedna třetina Číny třeba, jo, nebo takováhle nějaká, bych se musel podívat, ale to je opravdu obrovský. A když si člověk uvědomí, v jaký je to nadmořských výškách, to tibetská náhorní plošina, že to je 5 500 metrů průměrná nadmořská výška, ve který se pohybuješ, nebo 4,5 a tohleto, tak to je normální, to je normál. Tak a ještě další věc je, že nevím, jak teďka jako soudruze za těch 15 let, jak to tam dobudovali, jo? Ale jako tenkrát ty cesty byly fakt příšerný, to byly šutry, prostě tohleto, takže opravdu tam se pohyboval. Už tam jezdil vlak? Ne, tady nejezdil, tady nic. Ne. Oni, jako vím, že tam měli, ano, ten vlak. Ale to je z Pekinu, to postavili z Pekingu do Lhasy, aby měli samozřejmě zásobovací tu, a to je ten s tím souvisíma přetlakovými vagónama, že vlastně ono to projíždí nějakýma asi 4,5 taky, oni ti to přetlakují, takže jsi jako v letadle a potom vylezeš a Lhasa je nějakých 3,7, 3,5 nebo něco takového. Takže je masakr. Teda. No, je to masakr, no. Ale spaní v pohodě? No, ale tam je v Tibetu, nebo když jedeš z té západní, je to strašně jako opuštěný region z té západní strany. To znamená, že vůbec tam ty vzdálenosti, jako trefit ty vzdálenosti, aby člověk jako dojel někam, kde je jídlo, kde je voda. To je zásadní věc. Vůbec si obstarat základní. A voda teče z kopců, nebo jak to není? Nebo... No tak jako takhle, vodu jsem si nabíral klidně z... Vody je plno, ne? No, jako voda je plno, ne? No, plno, takhle zase. Teče z kopců voda, nebo... Ale no, ono se takhle, tahle ta část Tibetu je opravdu hrozně pustá. Tam jako, tam většinu těch, já ti to ukážu jenom, jo. Tam jsou některé fotky, tam to uvidíš. Protože tam je třeba všude, tam nejsou stromy. To znamená třeba po nějaký době, jo, tady vidíš prostě všude strašně moc jako prachu, jo. Tam je všude, ty silnice jsou pokrytý, je takový pobíječ much místní, ale tam je hrozně moc, jakoby, tam je opravdu, tady vidíš jenom tráva, prostě jo, pustina, tady mám někde fotku takhle, jak projíždí to auto, vidíš to? A všude je takový ten jemňonkej prach, který se ti dostává úplně všude, jo, a strašně, další věc je, tady jsem měl na to sedlo, jak jsem mi udělal blbě, ale je tam jedna věc, o který jsem já samozřejmě nevěděl, nikdy jsem se to ani nedočet, ani potom, když jsem se vrátil zpátky, jak jsem se to, jo, tady vidíš třeba, jak se víří prach za těma autama, jo. Jo, takhle se víří ten prach. Tam projede, tam jediný, co tam jezdí, tak jezdí tyhle ty nákladňáky, Dongfeng se to jmenuje, něco jako je, třeba, ono jich projede třeba 15-20 denně. Jo, jakože jezdí, jo, a to, protože to je jediná zásobovací prostě jakoby možnost do toho západního Tibetu, takže jezdí, jsou to takový ty chudáci prostě, který nedělají nic jiného, než jezdí tam zpátky,
A jako vlastně mi bylo hrozně líto a oni jako, to je jako jediná výhoda, že kdyby, když se ti něco hodně zesere, že oni ti můžou pomoct, jako jo, že tam jako jezdí. Ale co je blbý, je, že když projedou, tak ten prach pak usedá půl hodiny takhle prostě. Se rozvíří prostě ten drobný prach a to. Další průser, což je strašně nepříjemný a o čem jsem nevěděl, a co je, to je něco jako, to je, já jsem teda nebyl nikdy na Sibiři, nebo jsem nebyl v těchto těch, ale to říkají ty cestovatelé, že jako jestli, že není, nejde o Sibiř, o vzdálenosti, to je všechno, to dáš, ale co tam je nejhorší, jsou moskyti. Že když, a to jsou jako miliardy moskytů. Jo, a velkých. Ale prostě, ale že to je takový šílenství, že z toho šílejí i zvířata, že se zvířata zbláznějí, takže se lidi z toho bláznějí, jako to je, a že předtím není úniku, v noci, ve dne. A něco podobného je v Tibetu, to jsou takový ty vlnky na silnici. Jak tam není ten asfalt, znáš ty vlnky, že se udělají takhle ty. A ono se ti to, jak ty auta si to vyjíždějí, jedno tady, není tam žádná jakoby jednotná silnice, tak ty vlnky jsou všude. Já jsem neměl jako ani žádný jakoby odpružení. A teďka ono, když ti to dělá takhle od rána do večera, každou vteřinu, minutu, ty vole, to ti prostě jako ušílí z toho. Takže já jsem jenom takhle koukal, kde je kousíček rovnej, abych mohl jako jet tady, nebo tady, ty vole, prostě už mě to tak sralo prostě. To bylo strašný, to bylo šílený. Takže to je další věc. Hrozně špatně se hojí rány. Když si uděláš nějakou záděru nebo něco, tak se ti to 2 měsíce ten prach se ti tam dostane, tak se ti to furt, bolí to víc, jo, že ti to furt svědí, furt ti to bolí, tohleto, takže i malý rány se blbě holí. Potom je tam nedostatek, tam Tibetani se v podstatě nemejou. Takže ty, oni třeba i když ubytovávají v těch svých příbytcích, tak ti tam říkají, jo, tak tady můžeš to, tady máš přichlívku, ale tam oni prostě jako, tam je toho, tolik toho prachu a tohle, oni na to prostě serou, takže já nevím, jak oni to jako dělají ve finále. Zervuješ do prachu. No, něco takového. Ale jako řeknu ti, že třeba po 3 týdnech, po 3 nedělích, už jsem šílel z toho. A voda? No, já jsem se pak měl normálně v řece, že jsem no, prostě, právě, jako, prostě jako to... Skočíš do řeky, ne? No, skočíš do řeky, oni jsou no, ledovce víno, takže... No jasně, má tak 4 stupně. No, to já jsem... No a další, to je jasný, ale já jsem, jako tenkrát jsem se neotužoval, takže já jsem jako tohleto, jako nebylo mi to, teďka už se otužuju, takže už jako... A on se s tím taky roztrpitel, dneska se otužuje každý. Tenkrát jako, to bylo jako... Já jsem tam potkal jednoho takovýhohle cestovatele, to byl nějaký Němec nebo co, a on tam, on les právě do těch ledovcových řek a já jsem říkal, ty vole, ty jsi dobrý. Jsem fakt jako koukal, víš? No a počkej, ještě jsem teda chtěl říct, jo tohleto, že ještě jako poslední, co ti tam samozřejmě jako to, je, že když jedeš přes ty řeky, tak samozřejmě tam jako, ta silnice je designovaná na to, že tam jezdí ty kamiony. Ne nějaký, jako, oni ne, jako, se nepočítá s tím, že tam pojedeš ty. Takže když je tam řeka, tak musíš projet tou řekou samozřejmě. Takže když tam je prostě ledovcová řeka, prostě 4 stupně, tak ji musíš celou probrodit. To znamená, si musíš zundat boty, tohleto na boso, teďka se modlíš, aby ti to, kam ti to jde, jestli to jde sem, jo, a takže s tím, než přelezeš tu řeku, tak tě to trvá prostě, jako já nevím, jak dlouho, no. A řetězový mosty, dobrý? Ale tam ani moc nejsou, to je prostě opravdu jako taková jenom prach, pustina, měsíční krajina, šutry, a když se dostaneš do těch vysokých vejšek, tak to ani není, že by si jako viděl třeba v Nepálu, tím, že tam jdeš do hodně nízko, třeba Katmandu je 1300, tohleto, a pak tam máš ty Annapurny a nevím, tohleto, tak vidíš, tak jsou ty obrovský kontrasty, vidíš ty vysoké hory, ale v tom Tibetu to tak není, protože ty už seš 5000, takže i když vidíš 6000, tak to je v podstatě jako když se koukáš jako na stěžku, jo, v podstatě, a to mě docela překvapilo, jsem si říkal, ty vole, já jsem nějaký nízký, ty vole. Jakože to, ale vlastně si musíš uvědomit, že musíš sám ve strašný vejšce a vlastně to, jako ten rozdíl není tak markantní, no. Jak dlouho ti to trvalo, celá ta cesta? Hele, celá ta cesta mi trvala asi 5,5 roku. No, a kolik jsi zval? Hele, asi 40 000 mi to stálo. 40 000, půl roku 40 000? Jo, 40-50 000 jsem se takovýho. To bude podobný teď, to nebude moc rozdíl. Teďka už bych to, no tak když, ale jako ono člověk toho moc neutratí, když seš prostě, když seš venku, spíš, jako spíš pod stanem, což je to nejlepší, no, tak proč, jako, tak to utratíš moc. Tyhle, ty seš démon, kámo.